Po týdnu se opět setkáváme u sportovního zpravodajství z Mostecka, které vám přinášíme prostřednictvím avantgardesporttv.cz. Dneska se společně podíváme za finálovými výkony litvínovských florbalistů. Opět nesklamaly mostecké interligové házenkářky, které na domácí palubovce deklasovaly hostující Moravanky. Přineseme pravidelný souhrn z Easter Cupu a na rozhovor k nám do studia dorazil trenér mosteckých extraligových hokejbalistů Jiří Plachý. 50% byli o víkendu ve finálové sérii litvínovští florbalisté, kteří na domácí palubovce v prvním zápase slavili nad pražským Startem 98 výhru 8-5. Druhý den už se Bivojům tolik nedařilo, když padli po dramatickém boji 6-8. Finálová série hraná na 3 vítězná utkání je tak srovnaná na 1-1 a nyní se stěhuje do hlavního města. Vítěz finále postupuje do nejvyšší soutěže rovnou. Poražený finalista se může utkat o postup v baráži s předposledním extraligovým celkem. Jak byste zhodnotil dnešní zápas, potažmo vlastně celou první polovinu série domácí? Tady? Myslím si, že soupeř se na nás dobře připravil po tom prvním zápase. Oproti tomu včerejšímu zápasu, dneska jim tam ty góly napadaly hned ze začátku třetiny. To bylo to rozhodující, my jsme pak už táhli vždycky celý zápas jenom za kratší konec. Já bych řekl, určitě špatný začátek, to se nepovedlo, ale na začátku druhé třetiny přišlo snížení na 3-4, pak přišly ale dva góly ze standardek, z dálky, soupeř zase odskočil. Jak jste viděl tuto situaci? Já jsem řekl, že to byly docela laciný góly. Určitě, standardky si musíme pokrejt, to je prostě laciný gól, když to dostaneme. My jsme si to malovali, ale prostě ty kluci jsou šikovní z toho výběhu, oni to tam umí pověsit a těžce se to brání, ale musíme to prostě mít, jsou laciný góly. V každém případě mám pocit, že minimálně 40 minut jste určitě jste hráli víc času na polovině soupeře, tlačili jste, ale já bych řekl, že na gól jste se nadřeli podstatně víc než Pražané. No to 100%, my jsme tam bušili jak na vrata, prostě nepadlo nám to tam tak snadno jako včera, prostě musíme to zlepšit a doufám, že se nám v Praze zase to štěstíčko přikloní na naši stranu. Skvělý výkon mají za sebou starší žačky Baníku Most NH, které vyhrály halové mistrovství České republiky v národní házené. Díky úspěšně zvládnuté oblastní části zimního halového poháru se národní házenkářky Baníku Most NH kvalifikovaly do celorepublikového finále, které uspořádal již ve čtvrtek 2. dubna KNH Litvínov ve sportovní hale Koldum. Turnaj bez ztráty jediného bodu vyhrála mostecká děvčata, která svůj týmový úspěch podpořila také v rámci individuálního ocenění, kde byla vyhlášena coby nejlepší obránkyně kapitánka Baníku Tereza Svobodová. Na mosteckém zimním stadionu pokračuje hokejový Easter Cup a o uplynulém víkendu patřil borcům kategorie 2005-2006. Na 5. místě skončili hokejisté z klubu HC Most. 4. příčku obsadil hokejový klub Sparta Praha. Bronz slavil horský tým Elite, na stříbro dosáhl pořádající Avantgarde hokej a zlatou medaili si na krk pověsili hráči Czech Stars Hockey Academy One. Vy jste vlastně CSHA, Czech Stars Hockey Academy, můžete objasnit, odkud máte hráče, co se vlastně zač? Ano, tak my jsme vlastně hokejová akademie, která vlastně pracuje s dětma navíc, jako jsou soukromí hodiny individuální, taky hokejový kempy, aby se zaměřil na vyplování dovedností. Jo, hráče většinou máme okolo Prahy a co se týče Mostu a Litvínova. A myslím si, že jsme poskládali velice silný a kvalitní mančaft. Co jste říkal samotnému finále? Bylo to, já myslím, hodně dramatické až do poslední chvil? Ano, bylo to velice dramatické, jak říkáte. O to víc si ceníme toho vítězství, než kdyby jsme vyhráli jednoznačně. A jsme rádi, že takové zápasy jsou na těle turnajích, proto ty turnaje vlastně se dělají a těm klukům to takové zápasy nejvíc dávají. Jak se ti tady líbilo na turnaji? Jak jsi byl spokojený s vystoupením svého mužstva? No, byli jsme dobrý, všechno se mi líbilo, bylo všechno fajn a jsem šťastný, že jsme vyhráli. No, my jsme mysleli chvíli, že to bude vyrovnaný, anebo že prohrajeme a my jsme nakonec jsme vyhráli. Ty sám si ale minimálně dva nájezdy si zazděl ve finále, je to tak? Ano. Tak to se někdy stane, ale zase berete zlato jako tým a ty si bral vlastně trofej pro nejlepšího útočníka a ještě si měl jednu další trofej z dovednostních soutěží a i tvoji kamarádi měli hodně trofejí, takže já si myslím, že jste tady pozbírali, co se dalo, ne? No to je pravda a hlavně, že jsme vyhráli tu zlatou medaili.
Nedařilo se opět mosteckým druholigovým fotbalistům, kteří nedokázali bodovat ani na hřišti posledního Kolína. V 21. kole fotbalové národní ligy padl FK Baník Most 1909-1-3 z FK Kolín, přičemž jedinou branku Severočechů vsítil v 11. minutě Zdeněk Koukal. Dařilo se naopak mosteckým interligovým házenkářkám, které dokázaly využít výhody domácího prostředí a v mostecké sportovní hale před svým publikem v 21. interligovém kole přehráli Veselí nad Moravou jasně rozdílem 11 branek 31-20. V tabulce jsou Černí andělé i nadále na druhém místě za Michalovcemi. Definitivně si ale zajistili postup do českého play-off z prvního místa. Co se tomu dneska říkala, tomu utkání? Jak z vašeho pohledu, jak jste to viděla? Tak trošku jsme se rychle pomalše rozběhali, ale ten zápas je o 31-20 skončil, takže si myslím, že pro nás prospěch dobré. Tak, aby jsme se rozběhli do play-off, dobré. Určitě, ale ve 20. minutě byl stav pořád 7-7, bylo to nerozhodný, Veselí se dlouho drželo. Myslíte, že mohl na tohle mít ještě dopad vlastně ten výsledek z minulého týdne, kdy jste neudrželi v partizánském vedení ještě 4 minuty před koncem, kdy jste vedli o 3 góly? No, je to začátek zápasu, tak nemyslím, že by to bylo tak, jak to bylo v Partizánskom. A Veselý je super, který kůše dlho a kusal nás do 20. minuty, takže potom jsme se nějak otrhli. Takže už je za váma to zklamání, které přišlo z té první ztráty bodu, který vlastně se letos stala v tom Partizánském? Tak já jsem člověk optimistický, aj druhé místo je pekné místo. Boli jsme zklamané po zápase, že jsme si to samé prehrali alebo pustili Michalovciam, ale my, že gulatý a ještě nás čaká český pohár, který můžeme zvíťazit a český titul, takže všetko, ještě jsou dva tituly v hre, my ideme do toho naplno, už čo bolo, bolo, je nám to lúto, ale druhé miesto je tiež pekné miesto. Malá liga Mostecké Kopané má za sebou 5. kolo a opět pro dosavadního lídra Gamblers Most odehrané bez ztráty bodu, když tentokrát přehráli pro Office 8-3. FC Boje United podlehli hospodě Ulita 1-14, FC Kanec přehrál Bridge City 6-2, FC Levels prohrál s Old Bridge 2-5 a Inseminátor z FC deklasovali FC Gunners Most 13-3. Naplno měli o víkendu také mostečtí extraligoví hokejbalisté, kteří vyjížděli na horkou půdu těžkého soupeře z Pardubic. Do té doby 100% HBC Kovodemont Most poprvé v jarní části klopítl, když na hřiště HBC Autoskol Pardubice prohrál 1-3. Do studia k nám dneska dorazil trenér HBC Kovodemont Most Jiří Plachý. Dobrý den. Dobrý den. Extraligový trenér, extraligový hokejbalistů, tak vy jste měli famózní vstup do té jarní části letošní sezóny. Jak je to možné? No, měli jsme dobrý rozjezd, měli jsme dobrý soupeře na rozjezd, měli jsme štěstí, zachytal nám výborně golman ty 4 zápasy. Vy jste měl hlavně především říct, že vy jste měli skvělou přípravu zimní, že jste kluky pořádně sedřel. To bych chtěl říct rád, ale bohužel to je amatérský sport a scházeli jsme se tak nějak, jak to šlo. Jo, potrénovali jsme určitě. Kde si myslíte, že je třeba vaše silná stránka? Protože skutečně vy máte za sebou v té jarní části 5 zápasů, z toho jste 4 vyhráli. Vyhráli jste všech 5, ale 4 v základní části normálně a ten 5. poslední teď s Třincem jste vyhráli na samostatné střílení, což je pořád skvělá bilance. Tak kde je ta vaše hlavní síla? Vy už jste tady řekl, že brankáři máte velkou oporu. Určitě brankář nás podržel neskutečně těch 5 zápasů. Vychází to od obrany, přes útok, výborně hráli kluci. Jsou schopní dát góla všichni, což je dobrý, že to tam nestojí na jednom, na dvou hráčích. Je tam dobrá parta, prostě jsme se stmelili a teď to sedlo, no. Uvidíme, jak to bude vypadat dál. Na podzim k vám přišli noví hráči. Bylo to o tom, že ještě na podzim přeci jenom jste se nějak, nebo ty noví hráči se začleňovali a přes tu zimní přípravu už opravdu si to sedlo a teď tedy sklízíte to ovoce? No, oni už prakticky někteří přišli loni, doplnilo se to dalšíma, měli jsme štěstí. Budeme doufat, že to štěstí bude trvat i nadále, protože do konce té základní části této sezóny zbývají 3 utkání. 2 venkovní, 1 domácí. Já bych ještě, když už jsme u těch domácích utkání, co třeba vaše fanouškovská základna? Chodí fanoušci do areálu netradičních sportů? Řekl bych, že chodí spíš příbuzný, manželky a přítelkyně. Takže budeme apelovat na
Budeme Mostecké. Apelovat na mostecké občany, jestli se nechtějí přijít podívat na kvalitní hokejbal. Protože přeci jenom je to extraliga, je to ta nejvyšší soutěž hokejbalová, tak by bylo dobré, kdyby měli tam pěkný. Nějaké zázemí kluci, protože by si to rozhodně zasloužili, hrají pěkný hokejbal. Takže dvě venkovní, jedno domácí. Vy jste zatím na pátém místě, tři utkání zbývají do konce. Chtěli byste ukončit tu základní část, stačí vám to páté místo, nebo přeci jenom chtěli byste ještě postoupit? Tak jako určitě bychom chtěli začínat play-off doma, což znamená skončit do čtvrtého místa. Bude to těžký, jo? Tam je sice 5 bodů, ale máme těžký rozlosování, máme 2., 3., 4., ale jak říkám, tam se může stát úplně všechno, můžeme všechny 3 zápasy vyhrát, ale můžeme taky prohrát samozřejmě, což nechceme. A chtěli bychom se nastartovat dobře před tím play-off. Mm-hmm. Takže když už tady budeme do play-off, tak jak třeba vidíte, jaké máte ambice potom dál? Ambice po loňském roku, kdy jsme skončili 4., tak jako odešlo hodně zkušených hráčů, nějak se nám to rozpadlo, doplnili jsme, jak jsme říkali. No a teď letos prostě jsme si řekli, že cíl je do play-off se dostat, no, což teď už se nám splnilo a teď si budeme klást postupní cíle, čtvrtfinále, semifinále, třeba finále. V červnu je příprava nebo ne příprava. V červnu se hraje mistrovství světa, světový šampionát v Cugu. Vidíme na soupisce nějakého mosteckého hráče. Tak soupiska ještě samozřejmě není uzavřená. Nějakých těch reprezentačních srazů se naši hráči zúčastnili. Uvidíme, no. Určitě tam mají na to 2-3 hráči mladí, jako potenciálem, charakterem, který ty reprezentační trenéři vyžadujou, tak na to mají, no. Uvidíme, jestli budou mít to štěstí, se to dá tak říct, a dostanou se do toho, co budou. Řeknete tam jména? Tak určitě tam je Matěj Prokš, mladý kluk, výborný obránce, Ondra Černý, Čestmír Bruštík. Tak jsme tady zmiňovali ty mladší žáky nebo ten dorost. Je nějaký nábor třeba? Určitě na našich stránkách. Tam se dá jakoby zjistit, co a jak, nebo když přijde ten člověk nebo rodič s tím dítětem na ten stadion netradičních sportů areál, tak prostě zeptá se, tak mu tam určitě každý rád poradí. Jako. A můžou tady přijít kdykoliv, nejsou nějaké. Já si konkrétní. Myslím, že někdy jakoby odpoledne tam ty lidi jsou, kteří se o to starají a kdykoliv tam přijdou, nebo si na tom internetu zjistí nějaké číslo, tak jim každý rád dá nějaké ty informace. Pro dnešek je to vše. Už nyní se ale můžete těšit na reportáže z dalších sportovních klání. Konkrétně se s kamerou podíváme na stadion Josefa Masopusta, kde mostečtí druholigoví fotbalisté v neděli 12. dubna přivítají úderem 16. hodiny Sigmu Olomouc. Chybět nebudou ani záběry z hokejového turnaje Easter Cup 2015 a společně se staršími žačkami a žáky Národní Hazené budeme bojovat v oblastním přeboru.